Tak zdravím všechny řetězáky, všechny lidi, co chtějí něco změnit. Nevím, jestli mě jde slyšet, potom se podívám ze záznamu, kontrolovat to nebudu, já jenom narychlo. Prosím vás všichni, co se registrujete na stránkách webových www.obcanskyretezsvobody.cz, nezapomeňte na to, že ještě musíte ověřit e-mail a různé věci, a ti, co to máte za sebou, prosím, nezapomínejte na to, že v sekci aktivisté a vlastenci máte možnost zaregistrovat se, ukázat, poslat na e-mail fotku, nějaký krátký popisek, zařadíme vás samozřejmě do daného města, tak aby každý věděl, že nejste sami. Kopí se tady otázky, jestli je někdo z Brna, jestli je tam někdo z východních Čech a tak dále. Takže tady pro tuto informaci prosím využijte toho, že stačí napsat e-mail, poslat fotku, my vás zařadíme do té sekce. Tu sekci nevidí nikdo jiný než ověření členové na webu, takže se nemusíte bát, že by na vás koukal někdo, kdo není ověřený. Další věci, které jsou, nezapomínejte opravdu na to, když se registrujete já vím, že to některým zní hloupě, ale je třeba to říct, ještě aktivovat zpětně ten e-mail a kliknout na ten daný odkaz, který tam je, abyste vlastně dokončili celou registraci. Zapomeňte na to, co se vykládá, kde, těch narážek, urážek bude všude, máme těžkou práci před sebou, držme se jí. Pojďme se do toho vrhnout všemi prostředky, co máme, nezaobíráme se kravinama, kašleme na hejtry, kašleme na všecko, pojďme dál, ať se to pohne konečně. Samozřejmě pomáhejte si, utvoříme potom další skupiny přímo v těch městech, abyste věděli, kam to dál bude směřovat, a mimo jiné vás žádám, prosím všechny, nevím, jestli se to k vám dostalo, ta možnost, protože někteří píšete, že byste chtěli do vysílání, tak právě na tom webu to okno je to přímo v té skupině, co tam je napsáno, aktuální vysílání řetězu, tam do toho černého okna, když kliknete, tak se v daný čas připojíte. Je to o tom, aby jsme rozvedli diskuzi, je to o tom, aby jsme se bavili a nebylo to jenom o jednom, o dvou, o třech lidech. Jo, tady ty názory jsou důležité vás všech, protože pokud chceme změnit systém, tak ten systém musíme potom tvořit tak, jak bychom si ho přáli a představovali všichni. Není to o nějakém vyměňování vlády, tady tohle z toho opravdu ti, co si myslí, že chceme zhodit fialovou vládu a pokračovat v nějakém prohnilém systému, tak je to špatně. Tady je to opravdu o změně systému. Proto se nedá spojit s každým. Já to se snažím vysvětlit jenom svými slovy, tak, aby se to konečně urovnalo nějak ty pocity, kde lidé píšou, ale vy se nechcete spojovat a takové. Není to o tom. Není to o tom, že se nechceme spojovat, chceme se spojovat, ale nemůžeme se spojit přece s lidmi, kteří nemají zájem nebo nemají stejný cíl. Spojit se můžeme pouze s lidmi, kteří mají stejný cíl. A tady tohle je důležité vědět. Je důležité vědět, k čemu směřuje ten řetěz, k čemu směřuje i Petr Bílý a všechny ty referenda. Toto je o změně systému. To znamená, pokud vám někdo tvrdí, že jsme nějací takoví, že jsme někde nepřijeli a že jsme se nechtěli tmelit, tak to je ten důvod, proč. Jo, oficiální důvod, proč, je, že opravdu nemáme stejný cíl s těmi danými subjekty nebo lidmi, kteří o sobě tvrdí, že něco chtějí. A samozřejmě já to nikomu neberu, pokud chce někdo, vyhovuje mu tady ten systém, tak ano, možná je to cesta kluků některých nebo holek, kteří dělají něco podobného, ale řetěz je opravdu o tom, aby jsme se tmelili, aby jsme společně se učili všecko od základu, od znova, někteří jsou na tom dál, můžou pomoct těm druhým. A tady ta gramotnost celková, jak politická, tak všeobecná, by se měla začít všem nějak dávat do hlavy. Měli bychom si sami určovat, co je pro nás dobrý, co je pro nás špatný. A já jsem zastánce toho, že až se to podaří, pokud se nám to podaří, já věřím stále tomu, že se to podaří,
tak se nám podaří i potrestat tady ty všechny, kteří stojí za tím největším průšvihem, za těma největšíma, já nevím, jak to mám říct slušně, to prostě víme, bavili jsme se tady, pan Hlasenský říkal genocida, je tady toho spousta, co nám vadí, je tady spousta zlodějen, podvodů a všeho, a to pokud se nezmění systém, tak se nikdy nepotrestá. Takže za mě osobně jenom krátký vstup, vysvětlení, já doufám, že to bylo přímé, nechci nikoho nudit, pokud to někomu vadí, vypněte to, nedívejte se na mě, ale tak to je, taková je realita a opravdu už nevím. Už jsme unavení všichni z toho, ale je pravda, že pokud něco chcete, to víte sami ze života, pokud chcete něco rychle a chcete něco takového, tak většinou musíte jít do takového toho krámku, který se vyskytuje většinou u náměstí, a ta kvalita potom není taková žádná líbivá. Pokud chcete něco opravdu kvalitního, tak je zatím většinou těžká práce a ta těžká práce se musí odvést. Není to nic o popularitě, my žádnou popularitu nezbíráme. To je to, na co se většinou háže do toho placu, když někdo řekne, a jim vadí, oni závidí, nezávidíme. Věřte tomu, že fakt ne. My nemáme co závidět. Jediné, co si myslím, že by nám mohl kdokoliv závidět, tak je asi to, že pracujeme opravdu s kvalitníma lidma. Pracujeme se všema kvalitníma lidma, kteří jsou. A kvalitní člověk se pozná tak, že dokáže přijít, dokáže se ukázat a dokáže přiložit ruku k dílu. A je úplně jedno, jestli je to ten, co má zrovna na účtech miliony, nebo je to ten, co má tohle. Tady je to opravdu o tom, chceme nebo nechceme. A nic jiného v tom není a hledat v tom nějaké kličky nebo závistivé řeči, to si myslím osobně, že je úplně zcestné, zbytečné, akorát nás to potom zbrzduje. To znamená, proto jsme se taky vyjádřili k tomu, že dáváme od alternativy ruce pryč. Ať se to někomu líbí nebo ne, je tady dost práce a tady tímhle s tím žvaněním na internetu a takových těch věcí, kde budeme zaobírat, já nevím, čas, věnovat čas tomu, že se budeme bavit, ten je ten nebo ten je makový, ne, toto bylo poslední. Tady jenom to je na vysvětlenou, jak se připojit, jak se v tom webu zorientovat. Kdyby nebylo cokoliv jasné, napište na e-mail info@optanskyretezsvobody.cz. Tam vám všecko vysvětlím, když přiložíte k tomu telefonní číslo, tak vám zavolám, pokusím se to vysvětlit telefonicky a přijdeme na to všichni vždycky společně. Nebát se a být vždycky v tom. Takže to je za mě všechno, nebudu vás zdržovat, popřeju vám pěknou neděli. Dneska myslím, že se všude budou rozsvěcet vánoční stromky po městech, tak si to užijte s rodinama a hlavně nedívejte se na žádné negativní věci, protože to těch je všude plno a tady to nám ničem nepomůže. A každý, kdo vidí a pochopí, že jediný směr je prostě opravdu tvrdou prací, tak se přidejte a nehaňme nikoho. Takže to je za mě všechno a příjemný den. Děkuju.